takže bych prosil závodníky jediné mezinárodní kategorie dnešní, a to sice kategorie do 120 kg, aby nastoupili na pódium. Pouze kategorie do 120 kg, protože se nejdříve vyhlásí mezinárodní soutěž. Takže pokud jsme všichni, jeden nám sice chybí, podle papíru, to si nedá nic dělat. Takže v kategorii muži do 120 kg se na třetím místě umístil závodník z Bíliny František, pardon. Je to tak? Jasně. Ale moment. Totalu. Moment. Omlouvám se. Jenom Total. Už to vidím, už bych jim dával malé nově. Takže na třetím místě se umístil závodník z Bíliny František Janák výkonem 715 kg v trojboji. Na druhém místě se výkonem 765 kg v trojboji umístil slovenský závodník Dominik Oleksa. A vítězem této kategorie se stal závodník Sokola Nymburk Pavel Denčák výkonem 780 kg. Trojboj, což byl zároveň nový národní rekord. Prosil, aby na pódium přišli závodníci kategorie do 74, 83 a 93 kg. To proto, aby jsme se vešli. Takže prosím závodníky kategorie do 74, 83 a 93 kg, aby nastoupili na pódium. Třetím místě umístil závodník klubu Kolbert klub SSK Vítkovice David Kiesweiter výkonem 172,5 kg. Malou stříbrnou medaili za dřep si odnáší Michal Michalíček z Baníku Sokolov výkonem 180 kg. První v dřepu skončil Dušan Schwarzbach z SK Plzeň Klášterec výkonem 192,5 kg. Děkujeme.
Bench press. Malou bronzovou medaili za bench press v této kategorii získává Petr Svačina z Extreme Arena Praha výkonem 125 kg. Na druhém místě se umístil Tibor Šalát z SKST Litvínov výkonem rovněž 125 kg, ale nižší tělesnou hmotností. Malou zlatou medaili získává Michal Michalíček z TJ Baník Sokolov výkonem 155 kg. Se umístil závodník David Kýzivatr z Polmertu klubu SSK Vítkovice výkonem 212,5 kg. Malou stříbrnou medaili si odnese Dušan Schwarzbach z SK Plzeň Klášterec výkonem 225 kg. Zlatou medaili za mrtvý tah si odnáší závodník Martin Sláma ze Sportingu Lapis Praha výkonem 250 kg. Tedy velkou bronzovou medaili si odnáší Dušan Schwarzbach z SK Plzeň Klášterec nad Ohřímem výkonem 915 kg. Na druhém místě se umístil Martin Sláma ze Sportingu Lapis Praha výkonem 225 kg. Stává Michal Michalíček z Baníku Sokolov výkonem 30-45 kg. Si dnes odnáší Václav Petr Michl ze Sportingu Apis Praha výkonem 210 kg.
druhém místě se v dřepu umístil Vladimír Medek ze Spartaku Roketnice a výkonem 212,5 kg. Malou zlatou medaili získává Tomáš Lacko, který je Svitavy výkonem 222,5 kg. Což byl mimochodem nový národní rekord. Děkujeme závodníkům. Bench press. Na třetím místě se v této kategorii umístil Ondřej Polák z autovrstvy Jablonec nad Nisou výkonem 145 kg. Malou stříbrnou získává Tomáš Lacko z té Svitavy výkonem 147,5 kg. Vítězem bench pressu se stává Vladimír Medek z TJ Spartaku Roketnice výkonem 150 kg. Děkujeme. Mrtvý tah. Na třetím místě v mrtvém tahu v této kategorii se umístil Vladimír Medek ze Spartaku Roketnice výkonem 245 kg. Malou stříbrnou vybojoval Tomáš Lacko ze Svitav výkonem 247,5 kg. Za mrtvý tah si dnes odnese Václav Petr Michl ze Sportingu Labis Praha výkonem 270 kg. Což byl nový národní rekord v této disciplíně. Děkujeme závodníkům. Třetím místě v trojboji v kategorii muži do 83 kg se umístil ostřílený veterán Vladimír Medek ze Spartaku Roketnice výkonem 607,5 kg. Velkou stříbrnou medaili si dnes odnese Václav Petr Michl ze Sportingu Labis Praha za výkon 612,5 kg. A mistrem republiky se v této kategorii stává Tomáš Lacko ze Svitav výkonem 617,5 kg. V dřepu se na třetím místě umístil Antonín Pavlovec z Kolbert klubu SSK Vítkovice výkonem 230 kg. Malou stříbrnou medaili získává Emil Balok z Baníku Sokolov za výkon 247,5 kg. A v dřepu zvítězil Karel Válek z Děčína výkonem 250 kg.
Děkujeme. Bench press. Na třetím místě v bench pressu se umístil Zdeněk Tuháček z Teje Kralupy výkonem 160 kg. Na druhém místě skončil Ladislav Job z kolbet klubu SSK Vítkovice výkonem 170 kg. Malou zlatou medaili si odnese Antonín Pavlovec z kolbet klubu Vítkovice výkonem 175 kg. Tomáš Mařík z Jablonce nad Nisou za výkon 260 kg. Malou stříbrnou medaili v mrtvém tahu si odnese Lukáš Novotný z SK Power Fit Mladá Boleslav za výkon 260 kg. Vítězem mrtvého tahu se dnes stal Antonín Pavlovec z kolbet klubu Vítkovice výkonem 265 kg. Děkujeme. Trojboj. Velkou bronzovou medaili v trojboji získává Emil Palo z Teje Baníku Sokolov výkonem 652 kg. Se umístil Karel Válek z Děčína výkonem 660 kg. A mistrem republiky se stává Antonín Pavlovec, klobet klubu Vítkovice. Výkonem 670 kg. A zároveň prosím závodníky kategorie muži do 105, do 120 a nad 120 kg, aby nastoupili k vyhlášení výsledku svých kategorií. Takže prosím zbytek závodníků, aby nastoupili na pódium, aby jsme mohli pokračovat ve vyhlašování. Prosím závodnice, v nejtěžších kategorií do 105, do 120 a nad 120, aby se dostavili na pódium.
Takže kategorie muži do 105 kg se v dřepu na třetím místě umístil Libor Vizen, zde je se byla Pohořelice výkonem 220 kg. Na druhém místě se umístil Tomáš Novák ze Sporty Klasby z Praha výkonem 240 kg. S tím auto jsou myslíš lepší výborky. Co je lepší? Malou zlatou medaili za dřet vybojoval Jan Vachulka z Dobřan výkonem 257,5 kg. Sportingu Apis Praha za výkon 175 kg. A Jan Vachulka v benchpressu zvítězil výkonem 187,5 kg. Opět na třetím místě se umístil Libor Pizen z Pohořelic s výkonem 250 kg. Tomáš Novák z Apisu Praha zdolal 275 kg a získává tedy malou stříbrnou. Malou zlatou si odnáší Jan Vachulka za výkon 290 kg. Bronzovou medaili si odnáší tedy Libor Vizen z Pohořelic za výkon 610 kg v trojboji. Tomáš Novák je druhý výkonem 690 kg. Jan Vachulka z té je dobřaný výkonem 735 kg. Stanislav Macák z Fitness Gym Olomouc s výkonem 240 kg. Není? To je smutné docela, soutěž byla rychlá. Na druhém místě se umístil v dřepu František Janák z FC Bílina výkonem 250 kg.
Vítězem této disciplíny se stává Pavol Demčák ze Sokola Nymburk za rekordní výkon 272,5 kg. Není, tak rovnou vyhlásíme druhé místo. Na druhém místě se opět umístil František Janák z FC Bílina výkonem 192,5 kg. Malou zlatou si opět odnese Pavol Demčák z Nymburka za rekordní výkon 230 kg. Děkujeme. Mrtvý tah. Na třetím místě se umístil závodník z Bíliny František Janák za výkonem 272,5 kg. Malou stříbrnou bere Pavol Demčák ze Sokola Nymburk za výkon 277,5 kg. Soutěž v mrtvém tahu vyhrál Michal Prokop z Autoprst Jablonec nad Nisou výkonem 280 kg. Michal Prokop z Autobrzdy Jablonec nad Nisou výkonem 680 kg. Velkou stříbrnou medaili za trojboj si odnáší František Janák z FC Bílina za výkon 715 kg. Mistrem republiky se stává Pavel Demčák z Nymburka za výkon 780 kg. Což je zároveň národní rekord v trojboji. Kategorie muži nad 120 kg. Na třetím místě v dřepu se umístil Luboš Šos z té kraupy výkonem 225 kg. Pavel Fučík z Pohořelic bere stříbrnou medaili za výkon 275 kg.
zlatou, za dřep si odnáší Leoš Balatka, závodník Sokola Nymburk, za rekordní výkon 282,5 kg. Výkonem 175 kg. Malou stříbrnou získává Luboš Šos Kralup za výkon 177,5 kg. Pavel Fučík ze Sokola Pohořelice vyhrál výkonem 185 kg. Já si teda, když už to máte na cvičení. Ano. Na třetím místě se umístil Pavel Fučík ze Sokola Pohořelice, výkonem 275 kg. Jak naši politici po volbách. Na druhém místě se umístil závodník Nymburka Leoš Balatka, výkonem 305 kg. Malou zlatou za notný tak si odnáší Luboš Šos za výkon 307,5 kg. Což je národní rekord této disciplíny. Trojboj. Na třetím místě se umístil Luboš Šos z Teje Kralupy výkonem 710 kg. Velkou stříbrnou medaili za trojboj si odnáší Pavel Fučík ze Sokola Pohořelice výkonem 735 kg. Stává závodník Nymburka Leoš Balatka výkonem 762,5 kg. Wilkse
umístil slovenský závodník Dominik Oleksa. Na druhém místě absolutně se umístil závodník Jan Vachulka z Dobřan výkonem 735 kg v trojboji, což je 443,205 bodů Wilkse. A absolutním vítězem se dnes stává Pavel Denčák z Nymburka výkonem 780 kg v trojboji, to je 449,202 bodů Wilkse. Aby zůstal, ostatním závodníkům děkuji. Ať můžou zůstat stát všichni. Ale teď se jedná o to, že jsem byl pověřen ještě předsedou svazu, abych vyhlásil i nejúspěšnějšího sportovce Českého svazu silového trojboje za rok 2013. A tím je tedy Pavel Denčák. Takže prosím Pavla Denčáka. Pavel Denčák se stal nejúspěšnějším sportovcem silového trojboje České republiky v loňském roce. Děkujeme. To je asi vše a proto se dnes rozloučím. Já děkuji závodníkům, že přijeli a opravdu tvrdě bojovali. Děkuji rozhodčím za rozhodování ve svého nejlepšího svědomí. Děkuji nakladačům, celému technickému týmu a doufám, že se zase někdy potkáme na soutěži v silovém trojboji. Takže děkuji a nashledanou. Thank you.
Máme bedno nosič, aby vyšel. Tak, sýr. Tak, už se to zpracovává, můžete to přitáhnout. Výborně. Já myslím, že by mohl vystačit tím pokrůj. Děkujeme, to pokrůj. Děkujeme, mohl. Tak, chceme.